Třetí démonský princip, zapomeň na etické zásady, usiluj o vědění, podmaňuj si zemi. Třetí princip démonů zní, usiluj o rozumové vědění, o intelekt. Zapomeň na city a na etické zásady. Cvič svůj rozum, aby se tvůj život stal úspěšným. Hleď si jedině toho vnějšího, neboť existuje pouze hmota. Také nitro člověka sestává jen z nervů, svalů, kostí, šlach, tkání, cév, orgánů, tedy úhrnem, z buněk. Pro člověka orientovaného na svět platí jen to, co lze vidět, vážit a měřit. Démony byli a jsou vynalézaví, oni ukládají, jejich přisluhovači a oběti tančí. Tančí kolem zlatého telete, kolem lidského já. Dychtí po penězích, majetku a uznání. Další vstřiky démonů do podkomunikací lidí zní, nejrychleji dosáhneš peněz, majetku a uznání, když studuješ, analyzuješ a pro blaho lidstva vylepšuješ vnější věci, jež tvoji předkové již prozkoumali a vyzvedli coby pozemský poklad. Poslušní poslouchají. Myslí, že sami přemýšlejí, ale je prostřednictvím jich myšleno. To všechno vyžaduje energii. Démony ji vkládali a vkládají, a poslušní poslouchají, podmaňují si zemi. Také oběti, které myslí ještě v malých rozměrech, mají svou ctižádost a chtějí rovněž vysoko nahoru. Proto musí častokrát alespoň jeden z členů rodiny na vysokou školu, aby se stal pýchou rodiny. Ti poslušní začali bádat, studovat, analyzovat a měli své úspěchy, neboť co byl kdysi volský a koňský potah, je nyní takzvaná dráha, automobil, letadlo a oceánský obr. Démony ukládají a mnoho lidí poslouchá, aby zbyl svým předkům a také sám sobě ke cti, navštěvuj učební místa, takzvané univerzity, k dosažení základního intelektuálního vybavení a odborných znalostí, aby se stal vynálezcem, vědcem, teologem nebo něčím dalším, člověkem, pracujícím hlavou, nikoli především srdcem, poznámka. Zpracovatele, jenž je to všechno rozebírat, aby přišel na nejhlubší tajemství země a vesmíru. Potom si podmaňuj zemi, objevuj a prozkoumej další tajemství země a její dosud skryté poklady a vynalézej potřebné stroje, abys tyto poklady mohl dobývat a transportovat. Tak vznikly takzvané vrtné věže a těžní zařízení pro dobývání surovin, pokladů zemské říše. Vznikaly a vznikají takzvané velkozávody, továrny, v nichž je nerostné bohatství zpracováváno na množství protizákonností. Vznikaly a vznikají atomové elektrárny a spalovací zařízení. K tomu jsou zapotřebí velké strojní komplexy a odpovídající množství surovin a energie. Bylo by přece možno, tak to přicházelo a přichází z energetických zdrojů démonů, dobít i souhvězdí a podmanit si vesmír. Vynálezci a vědci začali poznovu tanec kolem zlatého telete a kolem démonů, kteří k tomu dodávají impulzy a energie. Tak vznikly a vznikají letadla a rakety, družice, kosmické kluzáky a takzvané kosmické základny. Vznikla a vznikají rozsáhlá výzkumná střediska, v nichž nadále opotřebovávají své mozkové buňky ti, kteří jsou upjati na svět a programují svůj rozum představami, jak podniknout další kroky k dobytí vesmíru, opět násilí, poznámka. Zpracovatele. To a ještě mnohé démony ukládají a lidé jim na to naletí. Také oběti jsou uchváceny tím, čeho dosáhli vynálezci a vědci a horlivě finančně přispívají k tomu, aby intelektuálové, mozkoví pracovníci, mohli zdokonalovat svá díla. Ti se stanou znávanými a bohatými a lidé si jich cení a jsou dokonce vychvalováni jako dobrodinci lidstva. Bádají a stále vynalézají novinky, které mají život na Zemi učinit pohodlnějším a krásnějším, současně vynalézají jejich válečné prostředky, kterými může být pozemský život zničen.
Pak si démony vyhledávají své odpovídající nástroje mezi lidmi a vkládají do nich přepolovaný princip, jenž je proti Bohu, buď intelektuální, a usiluj o vnější hodnoty, místo abys byl moudrý, rozvážný a obrácený do nitra. V tom všem je princip Boha přepolován. Bůh pravil těm svým, podmaňujte si zemi, a on, veliký všejediný, tím mínil, měj v úctě život na zemi a važ si ho, neboť je to živý organismus, který tě živí, dlouhé o člověče. Měj v úctě život na zemi a važ si ho, neboť zvířata, rostliny a nerosty chtějí sloužit tobě, tomu ušlechtilému a čistému v tvém nitru. Proto buď v jednotě s tím velikým organismem země. Každá životní forma pociťuje, a ty nosíš v sobě esenci všech těch forem, všeho bytí, jsou to také všechny naše inkarnace, poznámka. Zpracovatele. Važ si tedy toho velkého organismu země, a budeš jako člověk vlastnit všechno, čeho je ti zapotřebí, a bude se ti dobře dařit na zemi. To je princip boží. Také následující výpověď boží byla démony přepolována. Bůh mluví k těm svým, v tvém nejhlubším nitru je bohatství nekonečna, hojnost ve smíru. Dosáhla-li tvá duše stupeň čistoty vnitřního života, pak vyzařuje čistotu, bohatství a hojnost. Potom budeš na zemi vlastnit všechno, čeho je ti zapotřebí, avšak nikoliv jedině pro tvé osobní blaho, nýbrž pro blaho všech, neboť si dítě nekonečna a dědic veškerého bytí. Nepotřebuješ nic ke svému vlastnímu prospěchu, aby si spotvrzoval své nízké já, vlastníš všechno, protože si vše ve všem. Démon promlouvá a používá přitom pravdy, slov věčného. Bůh by chtěl, abys byl bohatý a uznávaný, abys žil v hojnosti a aby se ti dařilo dobře. Proto vlož obrazy svého přání, bohatství, uznání, moc a blahobyt. Čím víc můžeš dostat z velkého koláče země pro svou osobu, tím lépe se ti bude dařit. Tak, jak vkládáš, tedy vysíláš, tak budeš i přijímat. Vysílej a vysílej stále znovu a zesiluj svá přání ve svých pocitech a myšlenkách. To, co nosíš ve světě přání ze svých pocitů a myšlenek, ti bude splněno. Já ti to dám, náleží ti to, protože jsi dítě vesmíru. Já Kristus vysvětluji. Kdo se nechá tímto nebo podobným způsobem svést, ten obdrží od státu démonů to, co vysílá a nosí ve svých pocitech a myšlenkách, avšak stane se tím poddaným a závislým. Téměř nepostřehnutelně se uskutečňují tyto vstřiky, neboť démon mluví, sladce, ale myslí pouze na sebe, daruji ti všechny poklady tohoto světa, jestliže padneš na kolena a budeš mě vzývat jako Boha a dárce. Bůh je neosobní Bůh a dává také těm svým neosobně, to znamená podle stupně čistoty duše. Nedává však jednotlivému člověku k jeho vlastnímu užitku, nýbrž jeho prostřednictvím dává všem, neosobně. Každý obdrží od Boha tolik, kolik je schopen podle svého rozvinutého duchovního vědomí přijmout a předat dál. Žádný člověk nesmí na sebe vázat bohatství, peníze a majetek. To je démonské a nikoli božské.